Dozvíte se, čím se čtyřlístku podařilo přelstít normalizační cenzuru, z jakého důvodu komunisté zakázali komiks na dlouhých 7 let a proč kreslíř a duchovní otec zeleného Raula Štěpán Mareš dodnes miluje Fifinku. Čtyřlístek zažíval největší slávu v 70. a 80. letech, přitom původně měl být jen jedním sešitem. Úspěch byl ale natolik velký, že začal vycházet jako knihovnička 8x do roka. Žádné jiné veselé obrázkové čtení, jak se tehdy komiksu Čtyřlístek muselo říkat, takového výsadního zacházení nedosáhlo. Tam vzniklo cosi, co je nepochopitelné a co vlastně odstartoval ten Čtyřlístek, že ten zájem těch dětí byl takovej, že ty obchodníci, kteří byli velice opatrní na peníze, najednou přišli a říkali, my bychom chtěli další pokračování. Tenkrát jako děti v tomhle byli chudáci, oni jako seriály neměli. Takže jako proto taky ten Čtyřlístek asi tak zabral. Právě zde panoramě nakladatelství UVKSČ vycházel Čtyřlístek od roku 1978. Když se nakladatelství do jeho obsahu snažilo několikrát zasáhnout, Čtyřlístek se vždy ubránil tím, že je určený pro nejmenší. Pokusy, aby prostě vstoupili do Pioníra nebo prostě šli na první. Ten první maj, to je takový, že si člověk vzpomene. A těch pokusů, aby se angažovali, bylo, že na to byla jedna jednoduchá odpověď. Prase. Bobík nás prostě zachraňoval vždycky. Já jsem za začátku Jardu dost proklínala, protože 4 postavy, abych řekla takhle. Výborná je do komiksu 1 postava, který se střídají partneři, protihráči nebo partneři. Dobrý jsou postavy 2, který buď jsou proti sobě, nebo jsou spolu, ale udržet na 9 stránkách 4 postavy, a jak nějakýho chvíli vynecháte, tak už děti píšou, to už je ukřivděnej, že? Tak ze začátku jsem říkal, Ježíši Kriste, to je moc. No a pak jsem teda za Bobíka, to by si zasloužil metal. To máte takhle u těch dětí, to jsou věčně platné pravdy, že jo? Nos do rukávu se neutírá, na kamaráda se nežaluje, podtrhnout někoho je svinstvo. A to platí za jakýhokoliv režimu a tohle nám nikdo nebránil dělat v podstatě. To si všimněte, že ten Čtyřlístek, že se za celých těch 40 let se nepodrazili, nezatloukali se do země. Já bych řekla takhle, dělám ho ještě ráda, pokud můžu, tak jsem tam proto, protože je naprosto slušnej a je to jeden seriál, který můžete děcku dát, aniž byste si ho předem přečet. No samozřejmě na Čtyřlístku já jsem vyrostl a Čtyřlístek, přiznám se, že přesto, jak jsem říkal, že mě 35 nebo kolik mě, 30, 36 mě bude, tak do dneška si ho kupuju a sleduju pozorně, jak se má moje milovaná Fifinka a Myš Pulín, protože na to jsem vždycky sázel, to je takový ten boss v tom domě. Já jsem už jako malý kluk v pěti, šesti letech pořád nad tou Fifinkou přemýšlel, takže mě vždycky trápilo to, proč ten pan Jaroslav Němeček, kterýho jsem obdivoval a obdivuju do dneška,
proč tu fifinku někdy nenakreslí třeba ve spodním prádle. To už jsem nad tím přemýšlel v 5-6 letech. Tak jsem si to celý léta představoval, vybavoval, až jsem si ten sen splnil sám, že jsem si tu fifinku nakreslil já ve spodním prádle, má bílý tanga a myslím si, že asi takhle nějak ta fifinka by mohla vypadat. Ve stejném roce, jako se v Československu zrodil čtyřlístek, narodil se ve Spojených státech pes jménem Scooby-Doo. U nás v roce 69 po vítězství československých hokejistů nad týmem Sovětského svazu propukly protisovětské demonstrace. Ty posloužily jako záminka k tvrdšímu postupu komunistického režimu vůči proreformním silám. Na náměstí v Jihlavě se upálil na protest proti okupaci Československa vojsky Varšavské smlouvy úředník Evžen Plocek, který na následky popálenin zemřel. Mezi ikony československého komiksu. V roce 1956 spolu zakládal časopis ABC a sám je autorem víc než 40 komiksů. Od Kultovních strážců přes Kruvanova dobrodružství až po Dobyvatele hlubin. Tadyhle máte spoustu ročníků ABčka, tam jsou všude komiksy. Tadyhle máte velký knihy komiksů, nahoře zase ABčka. Víte, 35 ročníků ABC, to jak vidíte, několik skoro metrů. Byly to i Tomanovy příběhy, které prolomily sedmiletý komunistický zákaz komiksů jako buržoazního přežitku. Platil od roku 1950 do vzniku ABčka. Kompromisům se ale časopis ani jeho pozdější šéfredaktor Toman nevyhnuli. A tohle je Za tajemstvím hlubin. To byl komiks, který měl to štěstí, že se české děti vydali do Sovětského svazu, takže v podstatě proti tomu nikdo nic nemohl mít. Víte, ona tehdy byla taková doba, když jsme vycházeli 57, jsme začali, že se teprve bojovalo o uznání komiksu jako, jak jsme později řekli, literárního žánru. Že když je dobrá báseň, špatná báseň, dobrý román, špatný román, to je zrovna taky komiks. Co mu vyčítali tehdy ti kritici? No tak samozřejmě, že tehdy byla taková ta doba studené války, že jo, takže ideologická diverze, že to je. Ale oni za to mohli tak trošku sami i Američani, protože jejich komiksy, které vycházely, ty byly plné válečných dobrodružství a samozřejmě takových těch nerváků. Komunistický postoj ke komiksu dobře vystihuje v 50. letech přední spisovatel Ludvík Aškenázy. Komiks byl podle něj velký celoamerický biznis, který píšou grafomani bez zábran. Pro pohádkové zisky bylo třeba jen vagónu laciného papíru a znalosti periférie dětské duše. Podobný postoj měl režim i k řadě prvorepublikových časopisů. Skončit musel junák i poválečný vpřed. Třeba před námi už existoval časopis Pionýr, měsíčník. To bylo poté, co byly zrušeny ty časopisy Vpřed, Junák a Junáci Vpřed, jak se to všechno jmenovalo. Zrodily se Pionýrské noviny a začala se rodit potom celá ta série těch našich časopisů. Pionýr, Ohníček, Mateří douška, později Sluníčko, ABC, Pionýrská stezka v dávných dobách, potom v budoucnosti. A zrovna tak jako Sedmička, která nahradila Pionýrské noviny. No a v těchto časopisech se ty komiksy nějak začaly objevovat. Já vám řeknu takovou malou příhodu. Když mi k 60. nám předával tehdejší pan tajemník Fojtík Řád práce, tak básnil o tom, jaký jsme skvělý časopis a že ho musí nosit svýmu vnukovi. My jsme dělali takové ty věci, které jsme, dá se říct, museli. No bože můj, měl být nějaký sjezd, mělo být nějaký výročí. No tak reportáž, kterou bychom udělali třeba z nějaké zajímavé továrny, no tak se tam přifařil ten zdáček toho sjezdu nebo toho výročí a už to byl angažovaný materiál. Jo. Český komiks byl trošku jiný než ten západní. My jsme byli, helejte, dětský komiks a la Rychlé šípy, Moji strážci, Modrá pětka, Ve stezce a další časopisy, které podobné klukovské, jak se říkal, jeho čičí seriály tiskly, tak ti
To všechno byla specifika, která se ve světě moc nenosí. Sci-fi seriály byly měkčí, žádný tak velikánský tráky, mordy, spousta krve. Jo. To zkrátka, my jsme byli takový nějaký, zkrátka český, já nevím, jak to vyjádří jinak, zkrátka byli jsme český. Já jsem asi ve svých 12 letech, někdy v roce 84, našel doma na Vysočině, na půdě, prostě v nějaký krabici, starý časopis z roku 1968 a tam jsem našel asi 20 černobílejch stran připravovaného komiksu Kai Soutka, ten seriál se jmenoval Muriel a Andělé. Jak jsem do té doby miloval Čtyřlístek a nepřestal jsem ho milovat, tak tohle to bylo jako blesk z čistého nebe, jak když mě někdo dá prostě obrovskou pánví do hlavy, ale v dobrým slova smyslu. A já jsem si říkal, že se s tím Kajou Soutkem musím potkat, že ho musím poznat, ale vůbec jsem nevěděl teda tehdy, kde ho hledat, nebo jestli kreslí nebo nekreslí. No nicméně, napsal jsem tehdy do onoho časopisu, do rubriky Vaše dopisy v koši nekončí, tak jsem napsal dopis pro Káju Soutka a poprosil jsem je, jestli by nebyli tak laskaví a nepředali můj dopis jemu, jestli náhodou na něj nemají ještě někde spojení. Asi až po roce, mně bylo 13, tak mi přišla od Káji Soutka odpověď, že dopis se někde toulal a on se stěhoval mezi tím, ale skutečně z toho Mladého světa ho teda našli a dopis ho dostihl. On mi odpověděl, pozval mě k sobě a od té doby jsem za ním pravidelně jezdil. No samozřejmě, téměř mě plakal na rameni a říkal mi, že to bylo pro něj hrozný utrpení dělat něco takového, ale že prostě nebyla jiná možnost, jak se živit, co by kreslíř komiksů tehdy. On tam dokázal propašovat i vtip, nikdo si toho z těch cenzurů nevšiml, ale tam byly třeba davy lidí v některých obrázcích a ty lidi byli stvárněný jako neuvěřitelný žebráci, chudáci, obludy, zrůdy, no prostě dokázal tam i přesto vnést tu svoji soutkovskou kresbu, ten pohled na ten svět, jo, tu satiru. V 60. let vycházely komiksy celkem bez zábran, přebíraly se zahraniční komiksy a zase v těch 70. let to přituhlo a ten komiks skutečně kopíroval tu atmosféru doby. Snad nejznámějším případem využití komiksových postaviček k propagandě je Ferda Mravenec Ondřeje Sekory. Bývalý autor Lidových novin, kterého věznili nacisté, se propůjčil komunistické propagandě v 50. letech. Podle odborníků se ale propaganda často minula účinkem. Ve spojení s komiksem totiž mohla vypadat jako výsměch. Třeba v jednom na začátku Ferda Mravenec tahá kamarády z postelí a volá: vstávat kluci, pětiletka, proženem vám trochu lejtka. A podobně vůbec celý to mraveniště se tehdy skvěle hodilo jako takový zástupný symbol takového toho dělnického státu, kde všichni jenom musí tvrdě pracovat a dřít jako ti mravenečci. Otázka je, do jaký míry to ten Sekora mínil vážně. Jestli někdo v komiksovém kreslení v období normalizace vyčníval, pak to byl Kája Soutek. Jeho Majora Zemana nakonec ideologičtí pracovníci zastavili sami. Řekl bych, že se tímhle komiksem pokusil se vrátit a trošku se etablovat. Nejspíš si řekl, tak jako Major Zeman, takový echt komunistický seriál, tam už snad nemůže být problém, ale problém nastal speciálně přestřelku mezi Majorem Zemanem a jedním záškodníkem. Pojal tak dramaticky, že to příliš vyděsilo cenzory.